V rámci projektu integrace držitelů dočasné ochrany v Havířově se v pátek 22. září 2023 uskutečnila v hudebním oddělení Městské knihovny na Svornosti akce Den kultury s názvem Jeden pro druhého. Mezi hosty byla také náměstkyně primátora pro školství Jana Feberová. Ve spolupráci s ukrajinskou komunitou byl vytvořen program zacílený na ukázku ukrajinské kultury, tradic a ochutnávku pokrmů národní kuchyně. Mezi dětmi školního věku byla před časem realizována výtvarná soutěž na téma přátelství a současně i fotosoutěž na téma části tvoří celek. Součástí akce byla mimo jiné vernisáž jednotlivých prací podle kategorií a ocenění nejlepších účastníků. Před vstupem do hudebního oddělení mohly děti ukázat své schopnosti a aktivity. V rámci programu celého odpoledne a poznávání ukrajinské kultury se uskutečnila před zaplněným sálem vystoupení malých tanečníků, hudebníků a zpěváků, doprovázená v některých momentech nadšeným a spokojeným publikem.